Vítejte u dalšího dílu Espressa. Mým dnešním hostem je herec Jiří Lábus. Dobrý den. Dobrý den. Vy už jste prošel spoustou rozhovorů. Nemáte nikdy... Bohužel. Nemáte někdy pocit, že už jste právě všechno řekl? No, já už to řekl, když jsem se narodil, jsem tak řval, že jsem všechno vykřičel. Takže od těch už nemám co říct, vlastně to jsou jenom takový bláboli furt dokola. Takže máte pocit, že už jedete jenom jako kolovrátek? No. A nenudí vás to pak už někdy nudí, ty rozhovory? Nudí, hrozně. Tak doufám, že se mnou se nudit nebudete. No tak to vy máte krásnou růžovou barvu, teda na těle, teda takhle na tričko. Jo, děkuju moc. Když jste dostudoval Damu, tak jste hrál i dramatické role, pokud se nepletu, protože vy jste známý hlavně jako komik, no. Ale vlastně jste hrál i ty dramatické role, tak v čem se cítíte líp? No ono takhle, já jsem to začal hrát v televizi původně po škole, krátce jsem hrál vážné role, pak jsem poznal Udo Kajzera, že jsem dělal závany pořady, tak se to úplně převexlovalo zase do jiného žánru. A potom jsem to zase začal hrát vážné role, takže to je takový vlastně kruh se uzavírá. Takhle asi. A jak jste se tady vlastně dali s Oldřichem Kajzerem dohromady, když jste říkal, když jste začínali spolu? No to byla taková v podstatě náhoda, i když říkám, že náhody neexistují, protože jsme spolu natáčeli takovou detektivku, kterou nedávno asi před měsícem opakovali s chodou okolností televize. To je 40 let stará detektivka v podstatě. A tam jsme hráli oba dva teda, i když jsme měli každý oddělené scény, já jsem tam hrál podezřel z vraždy, ale hrál dokonce vrah v tom. A to byla vážná hra, to byla vážná inscenace, že Pavel Háša to režíroval tehdy. A tam jsme se náhodou nějak poznali, povídali jsme a pak jsme se jednou sešli v nějaký vinárně a tam jsme se začali povídat jako podrobnějc. No a zjistili jsme, že máme úplně stejný náhled na humor a na věci okolo sebe a tak to vzniklo vlastně takový přátelství, který trvá už 40 let. Mně totiž přijde, že se ten humor už docela změnil, jako za celou tu dobu, že vy jste to dělali přece jenom trochu jinak. Tak co si vlastně myslíte o humoru dnes? Třeba vy jste dělali i improvizační pořad. To ruskou tak třeba o něčem jako je partička nebo. No tak já jsem to párkrát viděl, já jsem dokonce měl nabídnu to, abych tam s nima něco dělal, ale já zase lidi tady neznám moc, já s nima nemůžu improvizovat. Já ty lidi musím dokonale znát. Jo. Tak proto jsem to vždycky odřekl samozřejmě. Ale jako, tak to je trošku jiný, protože my jsme začínali vlastně improvizovat díky rodince, kterou děláme do dneška, že jo, ten přes 25 let vlastně. To je ale rozhlasová. To je rozhlasová, ale tam je improvizace, to je čistá improvizace. A pak jsme si jednou řekli, zkusme to udělat na obraz, tak vznikla ta ruská ruleta teda, s tím, že teda, ale říkám, oproti partice to je trošku jiný, protože my jsme vždycky měli 2 minuty na to, aby jsme vymysleli sketch, scénku teda, že jo, která měla začátek, prostředek a konec, že to tady ta partička, ta dělá ten mustr nějaký zahraniční, myslím, nebo co, mají přijatý. A to je trošku jinak, oni mají různý takový hry a různý úkoly improvizační. Ale nevím, já jsem to už tak hrozně dlouho neviděl, ale nevím, jestli tam vyloženě jsou scénky, kde by jako oni hráli jednu postavu, nebo možná taky, nebo někdo asi druhou, a teda by měl začátek, prostředek a konec. To, jako tohle, to nám šlo vždycky o to, aby to byla vlastně scénka. No. A když jste začínali s tou improvizací, tak znali jste už určitá improvizační pravidla? Třeba, že se nesmí říkat ne, nebo když se učí improvizace, tak je spoustu pravidel okolo toho. To nevím vůbec, to jste mi řekla novinku. To jsem překvapený. My jsme neznali žádné pravidla, my jsme se taky žádné pravidla ani moc v podstatě jako ani neřídili. My jsme tím, že se známe takovou dobu samozřejmě, tak už jako, a když jsme to dělali předtím v tom rozhlase, tak jsme věděli, že už jsme byli tak navyklí, že jsme, já už jsem vždycky tušil, co třeba jako na Oldovi, na jeho výrazu jsem poznal, co se asi zeptá a jak třeba já odpovím, nebo to už jako bylo tak jako daný, to je opravdu, že se vlastně vzájemně trošku jsme se i předbíhali. Takže vy jste už věděli, co si ten druhý myslí? No ne, trošku jo, jak se známe dlouho, jo, takže to je jako... No, to... V čem vy se vlastně cítíte líp, jestli Ničem. Si to vůbec... Takhle, já to beru tak i tak, když si to upřímně řečeno myslím, že dělat zábavu je daleko těžší, než hrát vážnou roli, jo. V čem jako, je to těžší? No protože tam poznáte okamžitě reakci, když to lidi nesmou, tak to je prdeli. Tak to je náhodno, tak to, ale když v podstatě hrajete vážnou roli, tak když je ticho, tak předpokládáte, že se lidi nebudou smát. Tam, a akorát vás potěší, když tam někdo zavřečí, třeba v 15. řadě, když začne slzet a když začne smrkat, tak to říkáte, aha, tak teď to. Tak teď to hraju dobře. Ale je to jednodušší, smysl. A taky jste, myslím, říkal, nebo je to i docela známá věc, že hrát zápornou roli je možná lepší, než jak kladěse, ale v čem to je? No, protože to je zajímavější pro herce vždycky, že jo, tak Rumburak, na to si každý pamatuje, jestli si každý pamatuje nějaký ty kladní role z toho seriálu, já nevím teda, no, ale to, protože to byl vlastně, tam je vždycky čeho se víc chytit, je to pro diváka, pojďte se na Kajínka, no, to je dneska hvězda, to je Fučík.
A tak to není herec. No, no on je herec skoro. Já bych řekl, že je herec. Dobrý herec. Výborný herec. Určitě. Stává se vám, že to publikum někdy reaguje jinak, než předpokládáte? Po každý. Po každý. Lidi jsou každý jiný samozřejmě a je to zvláštní. A... Zajímavé, že jsou města v republice, já dosud jezdím na zájezdy s divadlem, kde jako, si pamatuju, jednou jsem přijel někam a ten pán, ten, co to tam jako uváděl, nebo tak nějaký to byl jako ten vedoucí toho kulturáku někde, říkal, tady jsou strašný lidi, měl pravdu. No, no, to je zajímavé, jak už, a pak přijete o pár kilometrů dál a je tam úplně fantastický publikum, úžasný lidi. Vy hrajete ale i v rozhlasových hrách. No, hodně, no. Tak, jaký je ten, nebo takhle, ten zásadní rozdíl samozřejmě je, že vás u toho nevidí, ale jako pocitově, protože vlastně to hrajete jenom prostřednictvím toho hlasu. No, no tak to má obrovskou výhodu, že to rádio, za první se musíte učit, za druhý se vás nelíčí a nebo blíkají. Tak tam přijete, stoupnete si k mikrofonu a tam všechno musíte dát toho hlasu, do toho projevu, to vlastně tu, tam nevidíte, jaký máte obličej, jak se tváříte, že jenom prostě tím hlasem musíte vyjádřit každý pohyb, každý prostě, a o to je to zase náročnější, když teda mě to strašně baví v tom rádiu pracovat. Mm-hmm. Tam jsem měl úkoly, který jsem divadelce nikdy neměl, tam jsem měl veliký rol Tartifa, já nevím, Rigoletta v Král se baví, i klasické repertoár jsem měl hodně, rozbitý džbán Kleistovu, hlavně roli jsem tam měl toho starostu, jo. Takže tam jsem měl řadu nádherných rolí v rozhlasu, tak to mám strašně rád. Je to teda podobný jako při dabingu třeba? No, dabing je tak trošku něco jiného, já tak dabing zase tak často nedělám, protože taky z časových důvodů já spíš dělám takový ty stálý pořady jako Marcím snovu, to dělám 25 let, pak dabuju takový ty filmy, které mají pokračování, jako třeba Doba ledová, to si dá, nebo to, jak se to jmenuje, Já padouk, toho padoucha, to už asi třetí díl nebo kolikátej, tak dělám takovýhle, jako většinou takové věci, které se furt jako... A pořád vás to baví? No tak to musí, no, jinak by to jako jinak by to znát. Asi nefungovalo. A nepředvedl byste nám Marč? Ježišmarja. Prosím. Počkejte, já si upravím vlasy. Dobře. Bárte, co to děláš? Prosím tebe, nehloupni. No, co to je? Homie! A ona vrčí vždycky. Tak to vrčí. Já vám moc děkuju za předvedení a za rozhovor. Za rozhovor. Byla jste pozitivní, mám radost. Jo, děkuju. Tak se mějte krásně. A s vámi se loučím a uvidíme se u dalšího Espressa.